ten čtvrtý, už se nám to docela míchá. Je myslím neděle. A jezdíme dobrý, už máme prakticky do poloviny hotový. Takže to bude mít dneska tak akorát. Jedeme na pole, opět na pole. Konečně krásné. Moc se těším. Tak s tím jede, ne? To, co ještě snad nikdy. Polnáři právě skončili a je 3:45 odpoledne. Ještě byla, před chvíličkou byla to prostě svačina a my prostě nevedeme. No nejdeme domů, jdeme na obě domů a zpátky, ale už nemusíme dneska nic dělat, protože sušárna nestíhá a obě reči se jsou tak červaný šokama, že si to prostě nemají šanci stíhnout. Takže čistáčky vypnou dneska 5 a všichni půjdeme do píče. Jasně, ten strašně dlouhý blesk. To bylo tady i loni, že? Fotka. Fotka. Lukáš, to se potom na vody odpelu. Na co? Na vody. Tak sebe na to, že se vynecháš. Že? Že se vynecháš. Tak sebe na to. Totální pracovní nasazení. To na to, že ještě tam toho. A druhé, totální pracovní nasazení. Na hezle tu každé ráno 3 hodiny spí. A mi se to vůbec nelíbí. Vstávej, nespí! Tohle je totálně všecko, co on tady dělá. Víc tady toho nedělá. Proto jako když Jarek tady zažil jednu z extrémních nočních, kdy měl za den 23 hodin odrobených, za den, tak se prostě nasral po té třetí, rozhodl se, já to nebudu dělat! A bohužel přišel na scénu a teďka chodí na střídačku s ním.
že tohle to opravdu není naplň práce chmelaře. Chystáme se na první dozběr, je to ještě večer po tom, co jsme dodělali to ve Zbrašíně. Už nám tady chystají plachtu. Lukáš už je taky ready. Kamaráde, já tam nejdu. Už stane. Nasrat? A rozmazat. Všichni ruce nahoru! Ztratili kontaktní čočky. Ne. Až na magnet. Čibro, to nevíš. Ne, pojď z taky. Ale máme magnety. Můžu to zkusit jako. Ve strojnici mají přece, jestli tam zkučej. Tak já tam zkučím. Na Buňce, je tady klasická skvadra, tady pan traktorista, je tady Pavlík a je tady tahle ta kru, tady ta čičina, tady ten bro a samozřejmě slečný Pavlík. Peťa. No a jakože, nemůžu to trostit. Nazdar Kačenko, nastupuj taky, to kalba jak si. Aaaa! Nehovado. Nazdaroši, jak si cítíte? Je to dobře, já vím. Jo, to je ten alkohol, vidíte to sami. Jsou tu tajny na mol. Yeah.
To byl výskok! Sledinko! Wow! Ahoj, Jirku! My to přišli na zvířata, dobře? Dobře, Jirku! Mám dvě minuty, než musím pracovat, kde je ten slov? Jo, vy tady, a jedem bomby. Je to tady super, paráda šílený. Vždycky za chvíličku žoky, pak se jdeme napít. Podívejte na Lucku, jak jdem. Jediná káča mě tu sede, protože nepije. Ty pičo! A víš co, já ještě musím pracovat. Vy ne. Ty píču dvě ústej, kámo. Zpravy jdeme do babosedu. Tak do píče, proč jsem tak vysoký, kurva? Ne, ty jsi přeš, ne, kámo, já jsem píši a jedu. Ona ješ. Díra, píčo. Já ti držel, Braško. Nemám nechat venku! Jenom k té pítce, ten